couldn't finish. Big shot. He's down. He's down. That is your middleweight king. His name is Patrick Kinsale. Ve finále nejvíc trapnil sám sebe. Velkolepá odveta, na kterou celé Česko i Slovensko čekali dlouhé 4 roky, je konečně tady. Rivalové. Celý ty 4 roky se Karlito do mě různě obouvá. Šampioni. Ještě tady lítá nějaká malá tlustá 77 s mým pásem. Mně přijde, že Karel tomu českým MMA jako škodí. Pás šampiona v polotěžké váze Terminátorovi nestačí. Chce i ten ve váze střední. Pás, co má půjčenej to malý hovado, tak bych si ho vzal zpátky domů. Patrik, inspektor Kinsel a proti němu Carlos Terminátor Vémola. 84 je jediný pravý šampion zde. 30.12. O2 Arena Praha. Lístky v prodeji na Ticketportál a Ticketmaster.